25. listopad. Dávej bacha, abys neupad. Je to tak, MC Gabe přijede rapovat. Do Liberce, motherfuck, Já jsem blbec. přijede s ním i Krudec, Ty nechápeš, o co tady jde, tohle se rap. Poli garant rap a rozsekl. DJ Ludva bude hrát after party, Ubalem si pivo, dám si cígo. Je to dám. Rozbiju tvoji holce držku píčo. Jasně. Přijedu z Brna, ale nejsem cígoš. Do Liberce jedeme hrát hip-hop. Oficiální pozvánka. Tenhle text jsem psal 17 dní. Nad každým slovem jsem přemýšlel jako nad rozhodnutím, který ovlivní moji budoucnost. Každý můj krok ovlivňuje současnost. Minulost se nám pořád ozývá. Ukazuje věci, co jsme prožili. Musíš si z toho vzít ponaučení, inspiraci do dalších let. Moje texty, myslím, že obsahují všechno z toho, co jsem kdy řeknu a co bych chtěl říct. Liberec, těšíme se na tebe. Je to tak, Liberec, letíme za tebou, jsme andělíčci, křídla rapu.